Gianni Jacopo Amici. Come si fa? Ešte jednou, rýchlejc, Peťo, rýchlejc, delej, nezdržuj to, jeď už, jeď, chyť, chyť, hoď. Tak, ešte jeď, ešte ty jeď. Tak, a ešte jeď. Tak, a držu, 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 nasaď, nasaď, vytáhni ruku. Na ikon. K dalšímu utkání nastoupí levák Ondřej Slavia Kroměříž a Sony Bendová Zuzana SK Peťo, nemáš čas. Peťo, nemáš čas. Nevím. Číslo 3 zvítězil Bartoš.